Tak vítáme vás na našem posledním zvonění. Zdravíme do tělocvičny. A teďkom chceme udělat takové překvapení pro pana Matušku. Chceme ho překvapit na lise a on o tom neví. Zamávejte všichni. Ty? Dante, do it, share, like. No, už nám přijela i Julča. Zamávej. Pane, kudy na lisou? To je kedy. My jsme se s naší třídou Octava B rozhodli, že budeme pozdravit pana profesora Matušku na lisou. Doufám, že ho tam potkáme. Pojďme s náma. Zapomněl jsem na Adélku. Nechoďte s lidma, kteří mají dlouhé nohy. To je blbost, protože Adě je jenom krátká, protože ona se nevleze ani do záběru. Co bys chtěla třeba popřát panu Matuškovi, až ho potkáme? Tak určitě 8 let. Aďa si dá pivo, tak. Takže co piješ? Víno, tvrdší? Pivo, to falu, bez rumu. I takový typ studenta se najde. Tenhle výlet mi dělá chutě. Mám chuť se zabít. Vítám vás u Ondrášových děr. Je to tu pojmenované po mně a je dělo se to po akci s Kristofem tady. Máš rád Ondrášovy díry? Dobrý. Jučo, nechtěla byste se vydělat? Pane profesore, otevřeli jsme si tu Mercy za to, že jste. Doufám, že tam budete. Koukám. Že se ještě potkáme. Tady. Chceš oběť Lysé hory? Nechceš něco říct? Ještě, že nematuju z matiky. Vedle! Čau. Už jsme na Lysé hoře. Akorát... Vy tu nejste, pane profesore. To nás trochu mrzí. Ale... Byl to podraz. Doufám, že příště tuhle se tradici neporušíte. Martin říkal, že vám to neodpustí. Ano, Martin, on umřel při cestě. Stal se obětí Lysé hory. Přišel, došel a podkošel. Užijte si poslední zvonění, snad nebulíte jako želva. Ale bylo by hezčí, kdyby jo. Tak my se jdeme najíst. Tak
jsem neviděl. Honza spocený, Krištof spocený, Sára spocená a hlavně já spocený. Matěj, jak bys popsal svoji energii? Vybít. A jelikož se nám vybíjí foťák, tak se s vámi musíme vybít se kýmkoliv i, tak si užijte zbytek posledního zvonění a...